Strana 19, cvičení 5. Všichni víte, že se nacházíme na stránce příkladů pro cvičení. Tak co? Samostatně přerušte si video. Jednu nebo dvě slovní úlohy. Záleží na vás. A puste se do práce. Kdo jste si vybral úlohu A, tak jste se dočetli, že za čtyři hodiny jsme ujeli 60 kilometrů. Kolik kilometrů bychom ujeli stejnou průměrnou rychlostí za 6 hodin? Co bylo tady důležité? Že nemůžete ze 4 hodin vypočítat hned 6 hodin, ale že se musíte stavit na jedné hodině. Takže nabídnu řešení. Tak, 4 hodiny 60, 1 hodina 60 děleno 4, 15 km, takže potom už těch 15 km vynásobíme 6 a máme za 6 hodin 90 km, takže stejnou průměrnou rychlostí bychom za 6 hodin ujeli 90 km. Tak a asi něco podobného bylo u Bčka. Za tři dny Jirka přečetl 72 stránek knihy. Kdyby Jirka četl stejným tempem, přečetl by za 8 dní knihu, která má 190 strán. Takže opět nemůžeme počítat ze tří dnů hnedka 8, ale musíme mezi tím vypočítat jeden den. Takže pojďme se na to podívat. Tři dny, 72 stránek, jeden den. Ty tři dny rozdělíme, 72 děleno třemi, máme jeden den 24. No a za 8 dní vynásobíme 8. Dokonce by ještě zvládl o dvě stránky více. Takže ano, takovou knihu, která by měla 190 stran, by přečetl. Tak, máte... A vzpomněli jste si na ten jeden den nebo jednu hodinu? Tak fajn, to jsem rád.